Pepo, jak mám poznat, že můj partner nebo má partnerka je narcista? Já bych řekl, že ani není potřeba poznávat, jestli je někdo narcista, ale spíš, jestli jste ve vztahu zdravým anebo toxickým. A zdravý vztah se vyznačuje tím, že to je partnerství. To znamená, že jste v tom spolu, to znamená, že se navzájem podporujete, to znamená, že si můžete důvěřovat, je to prostě partnership, jo. To znamená, jak kdybyste pluli na jedné lodi a prostě vaším vzájemným cílem je dostat se někam a tak se podporujete, pomáháte si, máte nějaký vzájemný cíle, touhy, vize a tak dále. A na tom spolupracujete. To je zdravý partnerství. Ten toxický vztah je vždycky o nějaký manipulaci, o nějakém soutěžení, o nějakých hrách, kdo má větší pravdu, kdo je silnější, kdo je lepší. Nemůžete tam důvěřovat, nemůžete vlastně se projevovat, tak jak to cítíte, kým jste. A to vlastně vytváří strašně moc bordelu a zároveň je to unavující a těžký a tak dále. Tak vlastně poznáte, že žijete v toxickém vztahu a ne v tom partnerském, v tom zdravém vztahu a vlastně pak můžete začít věci si uvědomovat víc a pak i třeba případně měnit.